kurva je, vole. Jestli jezdí opravdu krásně v těch vůbec. Ještě kdybychom měli všichni čtyři sklopku, tak to by bylo úplně paráda. Právě jsme se o tom bavili, že by mě bavilo prostě mít jenom pořád sklopku. Tak můžeme stáhnout ten mod na sklopku. Já ho můžu upravit, aby bylo všechno, kompletně všechno ve sklopce, kromě DLčkových návěsů. A já teda mi jako nějaký mod mám od majitelů. Že myslí jezdit. Ne, ty potřebujeme, to bychom na to potřebovali, jenom ten MPčko. Mám koupit ještě pryč teda, nebo co? Já jsem ty, dobrý, já se vytočím. Já jsem chtěl pustit Maja přede mě. Ty, stůj, já jedu. Si stůj, já jedu a jede taky. Jeď, Pepo, jeď. Bacha, Už jste se srazili, ne? Ne, ale on tam týkl vlastně. Ale on týkl jsou dozadu do návy. Jo? No. No, mám prosím to. Já bych řekl, že on má trochu víc. A počíte s tím, že ty mají ty 70. Bacha, já jdu ti tam zvolou stran, Kenny, bacha. Já jdu k němu oba dva. Myslím, že když je domácí, tak to. Jsme všichni? Ne. Dobrý. Za váma jede Volvo, jo, tak bacha na něj. Takže krajnice. Dobrý, můžeš jet. Díky, můžem, jedem. Když my točíme ETS, budeme tam mít Counter-Strike. Ech, prdeli. Ototiž, to mi říkal ten Pavel, jak to dělal. Co pak? Už pospa se mi zastavil. Na pár? Jo. Podřadí, proč to nepodřadí srát jeden ty kamel? Mě to podřadilo krásně. Je ne, právě. Podřadu Jirku akorát. Pepo, co by ti to mělo, co podřazovat, kurňa, když hovno vezeš? Já nevím, mě to dalo furt 11. Tak já jsem měl taky za 11. I doprava, jo? Kamoš, tak možná se nám jezdil multiplayer. Ne, dívej. Že? Že kamoš, pak se nám mohl jezdit. A říkáš, že si to bude kupovat. A nahoře doleva. To víme, tady jede skanča, zprava. Jo, to je to ta vole, jestli se zvaná peníži, kvůli, rovně
Leva dobrý. Pepovo brácha vypráví erotický zážitky ze včera, nebo co? Můžem. Zatím čisto, tak můžete taky. Má jaké ne, prostě. Sorry. Co je, ujištělo mu to dozadu? A jo. Pustil jsem rychle brzdu, víš? Jo. S rozjíždím přes ručku teda. No, já jsem... Já taky, ale teď jsem na to nějak zapomněl. Já už jsem přemýšlel další tahy do kterým. Váč pravá. Wow, byl jsem dlouhej. Dobrý. Já jsem se ještě díval, jestli tam něco nejede a ono tam silnice není, že? Tak na potvoru. Bože, ty jejich kruháč. Jirko? Utáhneš na to 660 Battlefielda, 4? Jo. Bez levu úplně krásně. Proč? Co je Kenny? Slevu se to povíš. Proč? Pepajl. Zase jeden. No, je to rebel. Pepu nebaví kroutit volantem. Mačka čipky. No. Ale to nezáleží jenom na tom, co máš za grafiku. Já vím, tam záleží i na procesoru. No, ale i na ramkách, třeba GTAčko, no. 5 bych na Notesu nerozil, když si nekoupil další ramku. Jo. Mhm. Prkat máš? Co, ramku teďko? Bylo tam 4 gig... Byla tam 4 gigovka a teď je tam 8 giga. Já si budu kupovat 2 4, no. A do Notesu nebo do stoláku? Do stoláku. Ve stoláku já mám 8. Už to, jako dvě 4 gigový to jsou. No však to myslím, no. A kamoč na plázna? To je prostě... No, tak když to asi koupím ty osmičky a... On má teďka 660 v tým, kontu. I5-ku a prostě... Jakou i5-ku? Jakou i5-ku? Nevím, co tam má. Já vím, že jich je hodně, ale... Já mu napíšu, když taky řeknu jutra. Ježišmária! Jirko, pozor. Brzdím. Ještě tak nějak v klidu, já mám před sebou tu zelenou skanču a on se tady táhne jak smrát a ještě jede s náma. Jaký gear mám. Tak, najíždíme na dálnici, tady už to bude nuda. Takže asi vypnu natáčení. Jo, klidně. Proč tatu? Ne, musím říct to, víš. To dostal to druhý auto. Tak mu to povyprávět, co ti dneska Marťa řekl, víš. No hlavně mu neříkej, že dostane nové auto, vole. Potom ho nedostane a já budu zlej. On to jakž tak vždy stejně, protože to, kdo si říkal, že by měl dostat nový auto. Jasně, tak tam půjdou auta s největším nájezdem do pytle. Tam končí XFO, půjde pryč, Pozdě, Křupka, Tata a ještě jedno, ale ještě se neví které. Návrc bude, protože ten má 800. Kolem 800 má. Vždyť říkám, že Křupka. Jo, vlastně jde z Křupola, no. No prdele. Ať zavoláš tatu. Pojď. Dík, vole.
Tak dálnice, dáme tam 85? Ano. Dobrý.